Ahojky, pojďte s námi a s psámoškou Elzou na 5kilometrovou procházku. Tady už jsme s Elzou a ze Sofy. Počasí nám přálo, takže jsme byli happy jak dva grepy a ty výhledy prostě bomba. Samozřejmě fotky a videa nesměly chybět, najdete je na mém Instagramu. Fotili jsme asi 10 minut, pak jsme šli, protože bychom tam dokázali být i 30 minut. Možná i díl. No a jak už jsem říkala, ty výhledy byly fakt dokonalý, takže možná je ještě uvidíte. Tady byla Elza už na vodítku, protože se Sofie bála, aby nezdrhla zpátky za srnkama. No a další super výhled. Tady už jsme měli za sebou 3. kilometr a šli jsme zpátky. Samozřejmě jsme se museli podívat i na ovečky, to taky nesmělo chybět. Tady už jsme se rozdělili a šli jsme domů. Počasí nám přálo, takže jsme byli happy jak dva grepy, tohle se nám opravdu nestává. No a tady už jsme byli skoro doma. Tak to by bylo vše pro tohle video. Ahoj!